Krásný dobrý den, mě jmenuji Dominika Pašková a jsem jednatelkou Perfect World jazykovky se srdcem. Já vás moc vítám u svého dalšího anglického videa. Dnes se spolu podíváme na to, jak přesně a správně anglicky vyjádřit, že máte z něčeho strach. A toto spojení je celkem jednoduché a základní, přesto studentům celkem často dělá problém a nejsou si úplně často jisti, které správné slovo použít a někdy mají tendenci toto překládat i doslovně, což nejde. Takže mít strach, česky říkáme takhle, říkáme třeba mám strach z pavouků nebo mám strach z tmy a tak podobně. Anglické spojení, respektive přesný překlad toho českého mít strach by bylo to have fear, protože to have je mít a fear je strach. Tohle se ale nepoužívá. Tohle se nepoužívá, není to správně a nemyslím si, že vám úplně někdo rozuměl. Takže to have fear skutečně ne. Existují tři možnosti, jak můžete mít strach správně přeložit, přičemž každá z nich se používá v trošku jiném případě. Pojďme se tedy na to podívat. Úplně ta nejzákladnější varianta toho, jak přesně přeložit české mít strach nebo mám strach z něčeho, je vazba to be afraid of something nebo somebody. Tedy doslova jakoby obávat se něčeho nebo někoho. To be afraid of přesně značí to české mít strach. Jde tady ale o to, že slovo afraid je přídavné jméno a není slovesem. V tom případě potřebujete používat sloveso být, abyste vůbec říkali to mít strach z. Takže ještě jednou, mít strach z je správně to be afraid of a následně tu věc nebo toho člověka, kterého se bojíte. Například může věta znít many women are afraid of spiders. Many women are afraid of spiders. Znamená, že hodně žen se bojí pavouků. Takže many women, hodně žen, are afraid, se bojí, to je právě to se bojí, je tam to sloveso být a k tomu to přídavné jméno afraid. A následně je tam to of, což je vlastně to mít strach z. Takže se bojí pavouků, nebo mají strach z pavouků. Takže to be afraid of přesně odpovídá českému mít strach z. Následně máme a používáme jednu velmi častou vazbu, která úplně neznamená mít strach z, ale je to podobné, ale jiné. Pojďme se na to mrknout. Ta vazba zní to be worried about. To be worried about neznamená mít strach z, ale můžete to překládat jako mít strach o nebo obávat se o. Neznamená to, že se bojím toho člověka nebo té věci, ale že o ní mám obavy, že si o ní dělám starosti. A například tedy můžu říct to be worried about my children, že dělat si starosti o vlastní děti, nebo to be worried about future, dělat si starosti nebo mít obavy z budoucnosti a tak podobně. Není to, že se bojím té věci, nenahání mi hrůzu, ale mám o ní prostě nějaké obavy. Takže například můžeme říct I'm worried about my mom, she's in hospital. I'm worried about my mom, she's in hospital. Znamená, já se bojím o svoji mamku, ona je v nemocnici. Mám o ní strach, protože je v nemocnici. Jo, takže ne, že se jí bojím, ale mám o ní strach. Takže toto se docela často zaměňuje, ale je to úplně něco jiného. Takže když řeknu I'm afraid of my children, tak tím říkám, že se bojím svých dětí, že mě něco udělají. A I'm worried about my children znamená, že mám o ně strach, což je úplně přirozený pocit. Takže tyhle ty dvě slova určitě si zapamatujte a používejte správně. Pak je tady ještě jeden výraz, který se docela často používá a to je výraz to be scared of. To be scared of určitě znáte, je to vlastně úplně to samé jako to be afraid of. Až na to, že to be scared of je o něco silnější. To znamená ne mít z něčeho strach, ale být z toho v podstatě až doslova vyděšen. Takže to be scared of je být vyděšen z něčeho. Nebo mít z něčeho fakt jako hrůzu. Zase si můžete všimnout, že scared je přídavné jméno. Takže tady zase používám sloveso be. Tak na to pozor. Například může věta znít Why to be scared of darkness? Why to be scared of darkness? Znamená, proč se bát tmy? Why to be scared je proč se bát, je to infinitiv, tmy. Proč se bát tmy?
Takže tohle je něco, co je v podstatě velmi podobné jako to afraid a znamená to mít prostě z něčeho strach. A to be worried about je dělat si o někoho nebo o něco obavy. A have fear se nepoužívá. Tak já doufám, že je jasné, že od nynějška dál už budete schopni správně přeložit, jak přesně říct, že máte z něčeho strach, nebo že se o někoho bojíte a už v tom nebudete chybovat. Mějte se moc hezky a já se budu těšit u některého ze svých dalších videí. Na viděnou. Moc děkujeme za pozornost a za to, že sledujete naše videa. Moc to pro nás znamená. Pokud byste se chtěli v nějakém ze svých cizích jazyků posunout dále a opravdu se rozmluvit, neváhejte se obrátit na náš tým odborníků Perfect World. Všichni učíme stejnou funkční metodou a rychle vás dokážeme dostat k cíli. Těšíme se na vás.